Tak kluci. Oblíbená písnička, vole. Zdá se, že drobný problémek. To nás ale neodradí. To musím rozjet zase. Si chvilku dostatuj ho. Máte štěstí, že jdu kolem. Aj ta krajta. Tady z kopce to musím rozjet to uchlastaj. Teď dolů a pojď to okolo. Ty, to je masík. To je masérový na toto. Aj ta krajta, zdá se, že opět zlobí. Tak vypadá to, že první jarní výška skončila dříve, než začala. No nefilmuju furt, jo, Právě? Je problém, vole. Takže teď? Váťo. Či je benzín jak kráva, jsme to moc naplnili. to naplněné, ještě je benzín. Tady mi to včije horem jak kráva, vole. Ty máš korkové víčko. Úsměv, Peťo, úsměv do kamery. Tak tady musíš přestávat, vole. Ale teď mi to chcíplo, ty vole, přestávat.